A vítejte zpět. A dneska s trochou štěstí už by se nám mělo podařit se dostat do Fuchsia City. No, asi se budu muset nejdřív uzdravit. Budu. No, vymlátíme ještě tu ty cyklisty s hypnem. Pojď. Level 39, skvělé. No a jdeme se uzdravit celou tu cestu zpět do Lavender Town, takže se omlouvám, že to takhle hnusně zdržuju. Ale pokud bychom šli do Fuchsie, tak bychom se tam ještě přes tunu dalších trenérů asi neprobojovali. A už jsme tu. No a honem zpět. No tak. Zařadíme vyšší rychlost. Jo, tudy vlastně to nejde, musím horem. Ach jo. No a jsme zpátky. Nejdřív se mrkneme sem. Kde je? Taky trenéři. Raichu. A bojíš se bikerů? To má 18 a to jsem nestihl si přečíst. Ale ne, no to je jedno. Rain Dance, a tak to ne. Ale nechci si to registrovat. Asi. Registruju kolo. Ne, počkat, V-Seeker přece jsem měl registrovaný. Crosschop. A dvojtej zápas. A Golbat je na tom špatně. Tak to by nemělo být těžký. Teď dolů, kde je tu na trenéru. Takže mi asi otráví všechny Pokémony. Golbatovi to nemělo tak snadno ovlivnit. Weezing. Dobrý. Super, další level. Nějaký nový Pokémon zase. Když teď už je to jedno, protože za chvíli se podíváme na Safari a tam to půjde, to chytání. A hned budeme mít 60 Pokémonů, potom už splněno, už mám 42. Grimer. Jsem nějaký jedový máte, no. Ty jezdci je mají vždycky, no. Co krok to trenér? Vyglita. No, to je dobře. Tak, 39 taky. Takže Primej Panaň, ty jo, se ještě. Rock Slide. A. No, nevadí, taky level 39.
Je tady je trenérů. No, já to jsem zvolil pěkně. Jasný. Nemůže se měnit jméno Pokémonu, co si vyměním. A. Dobrý, jo. A s ním už jsem přece bojoval jednou. Jasný. Parfumčt. No už bychom měli byl fuchsie, pokud se nepletu konečně. Ještě ne? Jo, ještě jedna, no, jsme tu. Mám level 40, skvělý. No, stejně budu se ještě trošku trénovat. A počkej, ještě to musíme prohlídnout. Jo, zase doktorovo poskok, tu je další, to je tady jsou snad v každém městě, je to možný? 50 Pokémonů, ne? Tak to nemám. Ještě ne, právě. Ale nebo až se podíváme do safari zóny, tak to mít budu. A jsme ve Fuchsia City. Nejdřív se vám ukážu, že tudy bychom přišli, kdybychom tenkrát vzali do Fuchsie. A jsme tu. A jdeme se uzdravit, první věc, co uděláme. No víš, tak to značí, že mám otrávního Pokémona, pokud to nevíte. To pípání. A když jsme tu, tak se zajdeme pro Amulet Coin, což je předmět, který, když ho bude držet jeden z mých Pokémonů při souboji a porazím s ním aspoň jednoho Pokémona, soupeře, tak dostanu dvakrát peněz za zápas, což se hodí. Tak a máme to. Takže se hodí, abych to někomu dal. Ale komu? Třeba hypnou. Ty předměty budu řešit až později. Tak vrátíme se zpět. No a prohlídem si město. Tady máme stadion, na který se ale podíváme asi až v přes příštím díle. A prohlídneme to tu. Taky tohle město je hodně důležitý. Hele, to je děda Byla, debila. A tohle město je hodně důležitý, protože tady je Move Deleter ještě teda, který vám může nechat zapomenout jakýkoliv útok, i HM útoky, který nejdou jinak odstranit, takže důležitý chlápek. Ale důležitější je, že tady dostaneme rovnou dvoje HM. Neboli útoky, který nám umožní dostat se ve hře dál. Safari Zone. A vidíte, třeba zrovna tohle je jedna věc, že budeme umět posouvat kameny. Ale nejdřív musíme pomoct tady Vardenovi, který ztratil zuby. Takže my mu je musíme najít, aby jsme dostali ten předmět a dostali se dál. Jo. Máme dobrý prut, Gutrot. Ale už myslím, že máme ten super, ne? Dávno. Jestli se nepletu, takže tohle je no, tak tohle je docela k ničemu, a nevadí. S trochou štěstí se nám může povést vyrybařit si Garadose tady v té vodě. A to zkusíme příště. No. A tady je taková fuchsia zoologická, bych to nazval. A ještě se mrknem do baráčku. Oni tomu, jak nemá zuby, říkají Slowpoke. Že má takový pohled. Asi pomalejší trošku. A neumí mluvit. Lapras. Vidíte, to je ta zoologická, já jsem vám říkal. Tady je takhle docela schovaný pokéobchod. Ale pozor. Už by tu měli, myslím, prodávat ultrabaly, jo. Nejlepší pokébaly, neboli teda ultrabaly, co se jsou nejlepší, co se dají koupit. Největší šance, že chytnete Pokémona s nima v téhle hře. Další vzácný Pokémon.
Omanite. Fosilizovaný. Substituta nechci zatím. Kangaskhan. Další. Safari hra. Tam se mrknem příště. Pokémon, který vypadá jako Pokéball. Voltorb znáte všichni. Chansey taky určitě všichni znáte. Nejlepší je, že se mi zapíšou do Pokédexu Slowpoke. Sára, no, tenhle hledá Sáru a Sára hledá jeho. Ale nějak se mi nepodařilo to udělat, aby se sešli, takže to asi nejde. Ano, tak. No a protože už mám ultrabaly, tak nejdřív si zarybaříme tady ve vodě. A pak se příště mrkneme do safari zóny, kde si chytneme spoustu vzácných Pokémonů. Nebo aspoň doufám. A ještě se musíme dostat do jednoho baráku. Tak čau zatím.